Chodí krásně, chodí okolo stola dokola, la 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 la, chodí okolo stola dokola. Poďte tak, no podívej, aj tady je, že? Mama. Tak, je dobrý? No to je bašta, že? A jenom si to olízni. Je dobrý, nostíček? Je to mňam mňam, Veru? Co dělá Verunka? Mňam mňam? Nejú, nejú. Jak ona si sedne a postaví se, doma si pomůže sama. Je, yeah. Tak pojď, budeme hrát spolu, že? Tak Verunka udělá. Ty, to je úsměv. To je úsměv nádherný. No bum bum, hraje Verunka na kytárku taky už, že? Když bude slavná kytaristka, tak potom budete říkat, poprvní jsem ráda, když jste měla roček. No, vážně, že? A když nebude, zase nic nedět. Tak.